Trefil jsem se tím, takže pohodka. Jo, Ale nevím, trefil. kolik jsem tomu Jo. ubral. Jo, dáš mi ty No. šipy? Jo, mají tam krestu. Vidím krestu. Potom. Takže nebudem střílet. Tak jdeme Tak níže. mají tam krestu přímo takhle naproti a mají to myslím, že za dvouma železnýma dveřma. Ty Jo, pičo. to jsou blíže, vole. Uhni, jsi Vole, velký. to je lukostřelba, tady tohle. No přesto nic nevidím, no. Ale budu... To je harpura, vole. Dáš mi ten čip, vole? Ty nebude střílet, že? No, já to chci. Mně se ten kvér líbí. Šukej mi hlavu. Ty Bude. pičo, to bude trvat dlouho. Ty. A už to je dobrý. Bo ten unpacking byl úplně na... Můžeš mě vystřelit? Ne. Jo, dobrý. Já se Počkej, nic nedějte, já si dám jenom vyšší zvuky, ale nic neslyším. Ty debile! Ono se taky nabíjí, ty vole. Nero. Já na to omlem zmáčku, sorry. Ale já si jdu radši, já si jdu radši hrát s balistou. Přesně tak. Tím nic nemůžu podělat. Tak já nevím, kolik tam dal kamínku, vole, jako. Ale jeden tam dej. Tady když mi píše na ten pojebaný T-Speak, doufám, že chci pro všetci. Tak ticho, teďka kontroluju. Tak vole, uhni Johnny nebo tě trefím, umíle. Teďka nevím, jestli mám přidat nebo dát miň counterweight, teď jsem trochu zmatený. Já myslím, že ubrat. Zkus ještě jedno. Dá se, ano. Máme dost slámy. Máme dost slámy na testy. Stejně zajímavé, vole, stejně zajímavé, jak to můžeš, vole, jakoby, člověk to člověk může zkoušet, vole, se slámou. A potom s kamenem, jako, a má to úplně stejný efekt. Jo. Fire, pičo. Hej, co je? Fire. Fire, fire. Já už to nemám, ty kurvy, ty debil. Hej, já mačkám fire, nic se neděje, ty vole. Ale mám to zmačnout, já? Já i dávám, a jo, co to fuck? Mně nejde otevřít ani ten magazín, what the fuck? Tak teď se zdravě ještě bude méně counterway, takže schválně. To vole, já radši mizím. Je brachu, jsi mrtě ukecený, už jí to je říkal. A jo. Ať tě zahukuje, co asi strčím do pusy. Strýlaj. Hrozně. Tak, tak jo, ještě jedna slámová. Pičo, přesně, more, hej, more. Země je úplně hotový AVPčko, ty vole. Kdyby se jim zhroutila ta hradba, tak by to bylo super. Dáš tak dvě kameny a máš to, ne? To bylo kameny, že jo? Já nevím, ty vole. Všecko je možný. No, když tak to dojebu, bavit s tou. Minus 12 000 damage. Lol. Jde to. Hele, padací most ještě drží. Ještě tři rány balistová je potom asi. No. Nedoporučuji tam stát. Potka, potka. Letí dál. Bychom na těch 30 kolů zdobili. Jo, jo, padací most je dole. Kolik jsi ubral? 6900. Tak, GG. A tak. Teď tady dvě železné brány tady Seška, jsou, zatím je kresta. Se podívám. Jo. Airlock a tam je krestat. Já si myslím, že když sem dáte balistu a budete střílet do té brány, tak taky rozbíjete. Já jdu si pro balistu. Kolik budu potřebovat šipek? Nevím, asi hodně. Mám jich už za 45, každá bude 100. A nebo víc, já je budu zatím asi ještě bombardovat. No, bombarduje, zatím nebudem střílet. No. Dám do vrchu nějaký díry a uvidíme si. No. Jej, kdyby si proboural ten vrchní pilíř tady, možná šlo. Vrchní. Ale ještě střílet nebudem. Ani to neplejsuj. Uvidíme, jak to ještě pro bombardu. To mě zajímá, kam to můžu. Takže máme jako furt pokračovat, teďka máme jako jít jako o jeden typ. No, zase přidej teďka, zkus možná. Předu. Ne, neplejsuj, to rozbije. Jdi s tím do hajzlu, s tím balistou. Teď já to můžu plejsnout, kdy to mají zabrany. Můžu. Ty 12 tisíc. A Iron Floor Torch jsem zničil, teda rozbil. Ne. Nic ne. Ale. To je globalistu, můžu položit i tady. Minus 11 tisíc. Proč to bude tak málo do píči? Náhodou jako bere to hodně. To bere to jako 123 pek z balisty. Tak, 26. letí. Tak. Ono to má ještě životu, tak, to kraví. Takhle ještě jenom dvakrát a už tam zhroutí hodně bloků.
Takže už jsme se prostředili skrz, vole, jakože skrz první bránku, vole. Konečně, už mám dalších 60, Alice. Tady, tady nad námi jsou to okýnka, vole, to je chytrý. Nad námi jsou takový okýnka, který si žijou, takový ty trapdorky, který si otevřeš a pak můžeš střílet dolů. Mhm. Hele, hele. Torčky, díky za olej, vole. A, kurva. A jo, hele, tady někde ta krsa, měl si pravdu. Možná, jako si bys... Mám to dát dovnitř toho balistu? Cože? Dovnitř to dát? Mám to... No jako dovnitř... Jak byl ten paratimus, mám ho dát až tam? Ne, prostě střeje v odsaď, bude to jedno. Já využiju ty zbytek těch koudy a budu tam střelit na ty... Na tam jsou nějaký iron dorky nahoře, tak to rozdělám ty kule dorky tam. Tak konečně jsme se dostali dovnitř. Hello there. Hello. Celkem pěkný interiér, to se musí nechat. Je to bych chtěl, ty pičo. A musíme si to potom zabrat, aby jsme mohli sebrat určitý ty věci. Tady stejně. Hele, židička. Aha, hele, buben. No a tady, hele, koukej, tady jsou schody, no. A teďka si jmeme krest. Což je další rada teďka pro diváky na YouTube, nedávejte si krest co nejblíž k bráně, my to taky potom musíme upravit, že máme něco podobného, když ho máme schovaného za schodama, tak to je jedno. Tak jo, to je taková menší rada. Ozvu se, až se dostaneme někam dál, až zničíme krest. Větší než ten štít, co? Hej brácho, ty máš otázky. Už hore se střelu, když letí. Já jsem se sil dost. Dneska od Burky, jo? Ty to zastane, když vystřelím do zářivé střely, když bílej. Ne, nemějí autistický moment. Já to mám dneska... Počkej, jo, konečně, ještě. Tak. Já to mám... Kde je ta balista? To mám dneska snesenýho už hodně a... A moje psychika není na dobrém bodu. Ty vole, chlapče, už ještě malinkou doleva teďka zaměřím a už budu se přímo na tu zeď, kde je krest. Čo tam má být pojedný? Posraná, toho v tom je. Bože, to je nevole bečepe. Tatí. Podziganej hrad. A už si rozbil jeden blok u toho, to je kraviny. Já myslím, dobré. Zaj, pojď. Bacha letí. Letím. Pěkně. Jo. Ale. Už to můžu ubrat. Já se něco ubírám, že se do ní teďka nemůžu trefit, vole. Podle mě kresta nechytá střepiny, jakoby z toho, ona musí se trefit přímo, vole. A na to já teďka. To je mrtvý démon asi. Je fakt jsem se v píči. Nejsme v pohoda. Když tam je ten... Bracho, jestli tam je to ten, tak to nevadí, dám tam přímý zásah a to tam může jít do píče. To ten podle mě jako... Ty vole, teď jsem rozbul hodně. Počkej. Jako trefuješ ty, teďka možná nevidím ještě... Nevidím HPčka kresty vůbec. Tak to není dobrý. Je tady Moskytos, radši mu řekni, jak vypadne. Kde? Ale máš tady kolem toho krestu, hele zkus to prodělávět tu krestu, uvidím. Čekaj, tam ještě dobinu, já si to prohlídnu. Lol, Vojtej mají... Nálaď jo, to máš na zemi. Jo, díky. Vojtej mají 300 milky. Ty pičo, ty jsi poškozený. Vole, tady 367, vole, další čárku. Takže, jestli budu střelit semhle, píče. Počkej, mám takový plán, vole, že bych, kdybych střelil jakoby nějak... Hej, pojď sem, Johnny, pojď sem ke mně, klikni si semhle. Semhle do toho rohu. A počkej. A skákej. Jsem nahoře. Ty vole, já to řeknu. Okej, jsem tady, ale... To říkám celou dobu. Co dá, tě už neposlouchám. Počítej se dáme, Moskytos. Tady jsou Iron. Počkej, nemají tady někde nějaký vchod, pičo, dovnitř? Asi ne. No tady mají, ale. Tady počkej, jsou dveře. Vezmu dokola. Jdem Iron a drevo. Tady se dá jít dolů. No a tady jsou další dveře, vole.
No tady jsou schody nahoru, do věžičky. To je uhni bacha. Je tak já budu chtěl něco víc napravo. Hej, ne, počkej. Jo, jsem skrz. Kuci, jdu nahoru. To. Hej, jestli budu Iron Weaver, tak jsem tak trochu v píči. Jo, jsou tady Iron Weaver, ale dál. To v píči. Jo, dál jsem teďka na... Hej, jsem u Xíč, protože mají tady postel. Tak postel jde, vole. Počkej, to ti jdu pomoct. Postel jde, to je pravda. Takže teďka jsme u Siege Works. Na střeše. Počkej, já tomu rovnou vezmu po stovce, co je jako... A tak pomáhej. Pomáhej. Pomůžu takhle. Tu si děláš piču, ty se můžeš dát balistu. Dobrý, už je po ní. Jo? Na to jebu, stejně to vystřelím. Jo, tady jsou... Počkej, neplej peši. Je tam to tam? Jo, mozky to je tady dobrý. Kuci. Já jsem našel teďka ty dveře, které jsou pro nás hlavní. Tam, jestli zrovna za tady ty dveře, kde jsem teďka, tak už tam máme loot a všechno. Tam už je prostě, to je prostě klíčový, to jsou prostě klíčové dveře. Schody jsou posraný. Ty seš prostě. No piče, co bez dobře. Jak se dostat nahoru? Jo, už vím asi. Postel jedna. Jak kuci, jak jste se postel? Mozky nejeb do mě. Hele, spí tady jeden. Jo, tak to zabiju. A tady jsou ironový dveře. Počkej, můžu zabít, kuci, můžu zabít, prosím. Bulgy. No, tak to mi nech. Nešahej na něj. Ty kuci, jste se tam, jo, tady. A mě nebez, nic ještě. Musíme se, tam jsou ještě jedny dveře pod stranou. Ne, nezabij ho do píče, toho zabiju já. Kde je ten zmrt, tady je. To je můj kill, tady to. To mi neprojde, vole. Tak, tady je 122. Tady měl někde být, prostě stýly, no. Stýlový věci. No. A jídlo hlavně. Nic tady nemám. Vzdívám se, že mám krámy. Druhá bedna. Stýly? Ne. Beru. Já si jenom vezmu jeho steelset a steel nástroje. Dobrý, jinak všechno, no. Je tady své dveře, no, hele, počkej. Kuci, kdo má toho balistu? Tady to rozbijeme. To nemá tolik HP, tady ty ironový dveře, balistu. Nebo co to je. No asi. Má balistu? Počkej, teď máme tady místo, zničíme ten spinning wheel. Tak počkej. Zničíme spinning wheel, ještě to nestav. Nestav to, ty kokot, zniš to. Nestav mě už. Jestli mi přetáhneš přes hlavu. Právě, teď se mi to povedlo. Tak bodej jenom bodej. Kluci, kdyby se do toho píchli, tak bych taky jako neměl, jako nebyl by nasraný. Víš, kolik má ten spinning wheel, už jsem tomu byl 300. Hej, počkej, já nevím, jako jestli tady ty dveře vedou k těm souvilům, vole. Asi ne, co? To ne, tam nebyly dveře. Někde mají ale sklad, to je jistý. To v mili jsou pod náma. Takže, beru balistu, vole. Mě to vypadni. To je prostě, to je box, vole. Jo, Johnny, vypadni. Takže, vole, na pána, vole. Nekeci a makej, vole. Tady. A dobrý, půjde jít. Spíču střílem, jo? Prachu buglusí. Magazín, na zemlou, tam to ostatní. A střílej do těch napravo. Aby jsou šťastný. Jo, napravo, tak čekej, musím. Kolik mají ty dveře, Foxy? Myslím, že maximálně nějak 2000, 3000 mu nějak tak nevím, ani ne, vole. Jako určitě to je lepší než ta brána nebo tak. Yeah. Protože to nejsou jako Iron Weaver, to jsou prostě jako nějaký... Možná... A snaž se, střílej už. Možná to jsou ty stýlovy, já nevím. Jo, yeah, možná střílej. Hej, až do toho střílej, že mi řeš... Jdeš píču a řekni mi, až do toho střílej, tak jako co ti to napíše dole, jestli to jsou stýlový dveře nebo Ironový. OK. Tak vole, já bych to vystřelil. Ale... Okay, jsi vystřelil? Okay. Vystřel. Jej, okay. Pája. Tak co to je? Je to minus struktury, vole, 100. Minus struk... Já ještě jenom jsem napsal. Struktury 100, jo, tak OK. Tak to asi nemá description. Počkej.
Já bych k tomu radši nechodil. Musíš nabíjet rychle trošku. Jinak při nejhorším uděláme ještě pár dírek s katapultem. Foxy dí k tomu. Můžeš mít rychlejší. To nejde, když jsem... Cílej! Foxy dí k tomu. To lazlo. Dí k tomu, prosím tě, dí k tomu. Já mám nervy dneska. Já už jdu, no. Dobra. Pohni, počkej, aby si nebodl. To... Ať už to chcípne, co to je z... Jo, máte pravdu... Rafťák. Čo vám zajebalo? Hej, to je ten, počkej. Alťák, pojebte ho. Kde je? Nevím kde, ale promluvil. On je asi za těma dveřma, asi si bude za těma dveřma, vole. Hej, brácho, mutni se, musky ty máš vole ten tvůj mikrofon, sorry, ale jako moc hučíš. Moc hlučím. Jo. Takový divný zvuk tam je, já nevím, to popsat. On to má hapečku. Ale já jdu ke katapultu. A dost bombardoval, že se zesere. Jo, a hlavně ochraň, aby... Učím za 5 minut restart. Za 5 minut restart, to je v píči. To je hodně v píči. Kurva. Vypni auto restarty. Mozky, utáni si meč, ty kokos! Fajtit za chvilku. Já mám tam ještě střelit, to bylo tam, kde, tam kam se teďka snažíte dostat. Nás všechny zabiješ. Těžko, vole, jste za tím. Ne, vole, já to mám na svalu bublí. To si zemi děláš, píču, kluci, pojďte jeden z vás, vole, prostě mi to... Jdi tam mozky. Kam? Kaká to půjdu. Ven! Nejde. Puzor, dý! Daramone, ty kokote, puzor! Rychle, nemáme čas! Ty vole, dí! To přeskoč! Ty vole! To přeskoč! Co jste ve nedorazní, vole? Hej, to co? Co já si mám udělat, nebo co? Na pláži. Jdu, neboj, než vy na to. Nejde zvu, jsem důle. Kdybych zval, tak to půjde. Furt vole do ruky a... No, je a jo, je to sklad, ty vole. Je, ale furt tady toho mají hodně. Já nevím, kdo se teďka vrnu do té místnosti. No, tak jako lidi jsou hladoví po lootu, jako stejně to potom máme všichni. Že? Ale teďka bohužel nemám. Já jsem tam ty... Já nevím, kam by ten Alťák mohl být. Nahrad. Boudy. Přijde, kdo je král, má tak by to možný, já nevím. A nebo, ne, ne, nebo já nevím, třeba tam měl ještě bůh ví kolik kamenných bloků a všechno, tak třeba si šel, vole, třeba si šel postavit nějakou chalupu někam, jako. Ale kdyby to bylo tak, jak on říká, jakože, tak jak se chová, jakože úplně rage a všechno, tak by se odpojil. No právě, jako jinak by to jako rage quitnul, že jako by to udělalo většinu hráčů. Takže tak. Většina hráčů. Já ne rage quitnul. A udělal, vy jste fakt borci, víme. Takže jsem sebral co nejvíc zbraní. Jo, tak tady už se potom jenom Iron. Nějaký ty steel nástroje, 800, když oni tam měli 8 přes 800 fedrů. Cože povím, že se tu vál dět, čo? Tak vole, robíme to, co oni, tak nevím, co robí. Hej, 1000 kvp, já se beru, ne? Ale jako jinak hlavně armor, zbraně, jako jinak jakože dřevo, jinak no, jsem dřevo kameny to neber. OK, jsem zpátky, takže no, doufám, že se vám tady to random, takový random raid, nebo nevím, jak to ani popsat, nebo to raid, protože tak jakože, jak to říct, trošičku v polovině mýho natáčení, to se tam mají viděli, my tam, nám tam utekl jeden ten týpek, který tam asi vzal jakoby ty nejdůležitější suroviny a tak dále, myslím. A nechal tam zbytek, který taky nebyl jako zase tak úplně špatný, jako v pohoda, ale náš cíl byl prostě, je jim prostě dát tu bázi do prdele, aby jsme od nich měli už nějakou, aspoň nějakou chvilinku klid. A to se nám
zatím podařilo, takže tak. A můžete to prostě brát jako normální raid, no. Nic special, prostě pohodka raid. Chtěli jste víc videí z Rytovky, tak dělám co můžu, ale v budoucnu to sam bude lepší, jak kvalitně, tak celkově jakoby obsahem, že se tady bude snad dít víc věcí. Server se mi denně naplňuje, třeba teďka už je skoro 11 hodin. A už bude skoro 12 hodin, neboli půlnoc, a lidi tady ještě furt hrajou v tady tom pěkným počtu pohoda na to, že to je nový server a normálně jako přes den klidně až 20 lidí jako tady hraje, takže jako už se někam dostáváme a jsem si jistý, že časem tady určitě bude víc materiálu, který budu moc natočit a bude to zajímavější. Ale zatím tady máte takový pěkný skrmý raid, pokusím se to snad nějak co nejlíp přestříhat, snad to nebude vypadat moc blbě. A jo, to je všechno, tak se zatím mějte a u dalšího videa z Death of Kings nebo z jináčího. Zatím čau.